Ahoj děti, stranu 31, nadepsanou C6, zakončíme třetím cvičením, pojďme se mrknout na zadání cvičení, přečti a vyřeš úlohy. Tak jo, slovní úlohy vy už znáte, tak prosím zkuste to nejdříve úplně samostatně, no a po Opětovném spuštění videa si porovnáme řešení. Tak přerušte video a dejte se do práce. Výborně, hotovo. Takže jste měli přečíst a vyřešit úlohy. Tak nejdřív to čtení, ale čtení zadání slovní úlohy. Dana spočítala 12 příkladů. Ve třech příkladech udělala chybu. Kolik příkladů měla dana správně? A vaše ruka i hned letí po čem? Po pravítku, protože jak vidíte otázku ve slovní úloze, raději si podtrháváte, abyste byli připraveni na odpověď. Tak... A jdeme do toho řešení úlohy, což je zápis a znázornění a potom odpověď. Příkladů. Tak, jak to tady bylo? Dana spočítala 12 příkladů. Tak to je ta informace a já to začnu hnedka znázorňovat. Využijí tady ta kolečka, takže 12, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Tak jak je to tam dál? Chyb. Aha. Ve třech příkladech udělala chybu. Tady je ta informace sice slovně, ale tři příklady měla špatně. Chyb 3. No, tak teď, co má špatně, tak škrtneme. Jeden, druhý, třetí špatně, odzadu. No a výpočet, čili kolik příkladů měla Dana správně, tak to jsou tyhle, a dostaneme se k výsledku, když od všech příkladů odečteme ty tři chybné. 12 minus 3, kdo to ještě nevíte z hlavy, tak se tady podívejte, máte tady vlastně krásný rozklad. 12, odzadu nejdřív 2 do 10 a potom ještě jednu a to se rovná Samozřejmě, že 9. Tak a teďka se vrátíme k té otázce, kolik příkladů měla Dana správně. A tady je začátek odpovědi. Dana měla správně 9 příkladů. Tak velké písmeno na začátku odpovědi, ale ona je to i jméno křesní Dana. Do je teda pěkně No, docela se mě povedlo. A teďka zhoupnou dole. Daná, dá. Da, na. Měla, pozor, ezáčkem. Mě. La. Ale bych měl mela, ale háček to udělá. Měla. Správně, kde je to slovo napsané? Tady, správně. S p a v ně. A teďka všechno doplní. Tady je čárka správně. Tady je háček. Devět příkladů. Kde je slovo příkladu? Tady. Pořeměké i a dlouhé u. Jo. Příkladu. P. Přík. La. teďka doplnit příkladů tečka na konci věty. No a porovnáme řešení. 12, 3, znázornění máme stejně, 12 minus 3, no Dana měla správně 9 příkladů. Fajn, no a vy? Bezvadný. A ještě tam jedna slovní úloha, ale tu si necháme ještě do dalšího videa.